Byl pátek 13. a oni měli svatbu. Ani pověry je neodradili od vzájemného slibu lásky. Navíc si pro svůj slavný den vybrali poněkud neobvyklé místo. Park u Vysokého hrádku v sousedství jaderné elektrárny Temelín. Jsme tady oba zaměstnaní a prostředí se nám tady moc líbí, takže to byla vlastně první volba a nakonec jediná. Byli jste se podívat třeba na nějakou předcházející svatbu, abyste viděli, jak to chodí? Tak pár už jsem tu viděl, hlavně když to vycházelo, když jsem třeba jel z práce, nebo tak to prostředí tady znám, takže jsme i viděli nějaký svatby. Tady. A ještě jedna výjimečná záležitost se přidala ke svatbě dvořákových. Byli už 50. párem, který si tady řekl, svoje ano. V roce 2006 přišli k nám na komunikaci dva mladí lidé, že mají před svatbou a že si vyhlídli ten náš krásný park k místu pro obřad. My jsme to do té doby nedělali, ale říkali jsme si, tak proč ne? První obřad proběhl, přišly první fotografie na sociálních sítích, na internetech, v novinách a začaly se nám svatby hrnout a dneska tady máme 50. svatbu. Proud svateb tady ohrozila letošní červnová bouře, která zcela zničila vzrostlou vrbu na ostrůvku. Ta se musela pokácet. Na její místo přijde brzy nový strom a pod něj znovu nastoupí nevěsty a ženiši. Je to velice oblíbené, nejen teda mezi místními, ale my, mezi ostatními občany tady z okolí. A v podstatě dříve se odávalo jenom v Temelíně, v obřadní síni. Dneska tam máme tak zhruba jednu, dvě svatby za rok.